Ahoj děti, na straně označené hř 2 se nyní pustíme do druhého cvičení, kde přečtěte nahlas zadání. Přečti a opiš. Společně přečteme řádek slov, která budete potom samostatně opisovat. Pojďme na to. Řada... Moře říká vaří řehoř. Tak, přečtené máme, nyní přerušte video, samostatně opište, až to budete mít hotové, vraťte se, porovnáme řešení, dejte se do práce. Tak máte hotovo. Porovnání řešení. První slovo. Řada. Postupně. Ž a d a. Háček je tam. Výborně. Mezera mezi dalším slovem. To je moře. M-o-ž-e. Opět háček. Výborně. A teď pozor. Říká. Ř, i, k, A. I je měkké. To je vždycky pořil. Háček, čárka. A tady další čárka. Všechno tam je. Výborně. Vaří. V, A, Ř, I. Opět ž a po něm něké dlouhé i. Řehoř je poslední slovo. Ž, e, h, o, ž. Ž na začátku, ž na konci. Řehoř. Fajn, zvládli jste. Pokud se někde něco zapomnělo, tak se to dopsalo, protože si vždycky, když něco napíšete, po sobě vše přečtete.